V centru jejich péče jsou často pacienti s mnoha dalšími komplikacemi. Jejich léčba proto není jednoduchá. Práce v diabetologické ambulanci Benešovské nemocnice tak musí být systematická a to platí už od první návštěvy. To je vlastně sražená krev, kterou teďka odloučím a pod tím vidíme klasický defekt diabetika. To tam působilo teďka mechanicky, jako kamínek v botě. Vždycky se snažím pacienta vyšetřit tak jako klasický internista, to znamená pohledem, poslechem, pohmatem. A samozřejmě základem všeho je diskuze s pacientem, jaký má život, jak se mu můžeme přizpůsobit, jak ten život s ním ve své podstatě můžeme ho ovlivnit, aby ten diabetes nebyl tak komplikovaný pro něj. Typickým pacientem je diabetik druhého typu určitě, takže obézní pacient, nekompliantní pacient, to znamená, že s náma moc nechce spolupracovat. Je to pacient, který nedbal na svoje zdraví během života a určitě jedl více, než je nutné. Diabetes je přitom nevyléčitelná nemoc. Podstatou je tedy maximálně možné zkompenzování daného pacienta. Často je terapie doslova multioborová. Pokud mluvím o diabetologii, tak je to určitě oční lékařství, kde hodnotíme diabetickou retinopatii. Jednou z hlavních komplikací je ovšem syndrom diabetické nohy. Ještě před rokem museli pacienti za odbornou péčí složitě dojíždět. Benešovská nemocnice se ale stala jedním ze 30 míst v republice s vlastní podiatrickou ambulancí. A věnujeme se ve své podstatě tady teda syndromu diabetické nohy. Dříve jsme museli pacienta odeslat do Prahy nebo na nějaké jiné vyšší pracoviště. To teďka nemusíme, akorát zase se můžeme věnovat přímo tady. Je to pro pacientů v komfort a určitě pacient, který má něco špatně s nohou, tak nemůže jezdit daleko. Tím, že řešíme komplikace diabetu, které jsou vždycky mnohočetné, pokud máme defekt na noze, můžeme čekat problémy i jinde, na jiných orgánech, na srdci, na ledvinách, na sítnici. Většinou jde o dost polymorbidní komplikované pacienty. Což si vyžaduje velmi úzkou spolupráci s dalšími obory a odděleními nejen Benešovské nemocnice. Musíme spolupracovat s dalšími odděleními, které máme tady v nemocnici, to znamená chirurgie, ortopedie, interna, samozřejmě rehabilitace, cévní ambulance, dermatologie, praktický lékař. V podstatě se nad ním sejdeme úplně všichni, protože je to vždycky polymorbidní pacient a má řadu komplikací a je nutno je řešit naraz v tento moment a intenzivně. Řadě z nich by mohli pacienti předejít, pokud by dorazili do ordinace včas a ne až v často velmi závažných stavech. Je to tak, protože diabetes nebolí. Je to záležitost, která je metabolická, není vidět, pacient ji často dlouho nevnímá. Glykemie je plíživý parametr, který může být dlouhodobě vůbec neodsledovaný. Pokud pacient nechodí na pravidelné prevence k praktickému lékaři, tak o tom vůbec neví. No a ve své podstatě se začíná objevovat, až když máme to třeba hyperglykemii, jo, to znamená třeba glykemie nad 10, kdy začne pacient více močit, ztrácet hmotnost, mít nějaké infekty a tím pádem vyhledá nějakou lékařskou pomoc, protože už má ty projevy, už má ty problémy. Ale v tu chvíli už má také první problémy, první komplikace. Konkrétně tady z podiatrie, v podstatě my řešíme hluboké záněty a těžké, komplikované defekty pacientů. A někdy nejenom míří na internu k antibiotické terapii, ale rovnou na chirurgii, třeba k amputaci. I přes často složitou terapii a komplikace jednotlivých pacientů může být diabetologie i radost. Diabetologie je velká radost, protože je to jeden z nejvíc progredujících oborů, který znám.
v současné době máme spoustu nových léků, spoustu nových přístupů. Máme úžasnou diabetologickou společnost, kterou jsem vlastně součástí. Vzděláváme se. Je to obor, kdy můžeme být up to date, pomoct pacientovi nejenom s diabetem, ale i s jeho komorbiditami. Už máme nové léky, které nám ovlivňují srdeční činnost, ledvinou činnost. Je to jako radost vidět, že už máme prostředky, které můžou ovlivnit celý život pacienta. To by ovšem nešlo bez velkého nasazení a osobního přístupu ke každému jednotlivému pacientovi, a to včetně podiatrické ambulance. I díky ní je péče Benešovské nemocnice na špičkové úrovni, a to ve srovnání nejen s dalšími regionálními nemocnicemi.